Bien, dámy a pánové, já vás vítám u našeho 14. partu na hru The Darkness 2. Minule jsme skončili tady před tímto obrazem a rozhodl jsem se, že tady i rovno navážeme. Pro vás, už jak jsem se na to koukal na YouTube, tak je to měsíc, 3. července se naposledy dával poslední part, takže pro vás je to skoro měsíc, pro mě ještě déle, což je pochopitelné, protože jsem tady měl trošku delší dobu. No a my se podíváme, co nás je čeká, ten nás čeká Vinny. Už zpomalu vůbec nevím, jak se to ovládá, už je to trošku delší doba. A my se asi vydáme teda rovnou dál. Ahoj. Oh, I had it with these guys, Jackie. We gotta put an end to this. That's the plan, Vin. Let me know what you need me to do. Sit tight. I'm gonna check in with Johnny. Anything you say, boss. And when you're ready to put these fucks down, you say the word. OK, takže my musíme za Johnnym do knihovny. Jinak, ještě jsem se koukal, stále není čeština, stále se na ní pracuje. Já už bych docela chtěl, aby byla funkční, nebo aby už byla hotová, ale hlavně pro vás, protože já ji zase tolik nepotřebuji. A když už jste si o to tolikrát psali, a já vám to zatím nějak nemůžu splnit, protože bohužel není ještě čeština. Wow, tak je to tady celé rozbité, jak nás tady přepadli a zabili naši tetičku, bohužel. Ahoj, Johnny. Poison just because they say it is. You look at the four faces of evil. One's always turned away from you, these frickin' prick. Jackie, I heard what happened. Jesus Christ. I think I'm losing my fucking mind. I keep seeing that loony bin. And it's getting worse. I mean, it's like I'm losing time or something. Jackie, listen to me. This is what the darkness does. It confuses you. So I'm thinking maybe it would be a nice time to go visit Hawaii or Fiji, someplace nice, warm, and way the fuck away from these guys. No, they're hauled up at the old boardwalk in Astoria, a place called Hellgate Field. Me and Jenny used to go there when we were kids. That's where I'm headed. Jackie, you gotta think carefully. This could be a trick. The whole thing smells like a trap. That's 'cause it is a trap, dummy. But I don't have a choice. I can't let it keep hurting Jenny. Don't let them take the darkness, Jackie. You do that. We are all fucked. What about the siphon? You can't let the darkness have it. You do that. We are all, once again, fucked. Not even the Angelus could stop the darkness then. Great. So I'm fucked either way. Listen, Johnny. Thanks for everything. Anytime, Jackie. Just, you know, never, ever, ever again. Okay? Okay. When we were just talking, you said not even the Angelus could stop it. What does that mean? What's the Angelus? The Angelus? You mean you don't know? Jackie, the Angelus is the complete and total opposite of the darkness. It's a creature of pure light. The Angelus and the darkness have been fighting since I don't know, but a real long time, man. Nobody's seen it for a while, and you, of all people, should thank your lucky stars for that. You said this Angelus thing made the siphon? That's the rumor. Creature of pure light, weapon of pure light. Kinda makes sense, huh? So this siphon, could it kill me? Sure. If they killed it with the siphon, no way the darkness is gonna be able to repair that damage. You'd go straight to hell. No pass and go, no collecting your 200 bucks. Yeah. All right, thanks. Tell me more about this Angelus thing. You mean besides the fact that it wants to kill you? A little more than that would be helpful. All right, here goes. Everything the darkness is, the Angelus isn't. The darkness is, well, dark. The Angelus is light. Darkness wants chaos. Angelus wants order. Darkness needs a male host. Angelus needs a female. Guess that kind of explains why they've been fighting for, well, forever, I guess. Female? Yeah, you know. Boobs, pocketbook, shoes, female. I gotta draw you a picture? You saying one day this broad's gonna show up wanting to kill me? Yep, yep. Makes you feel any better. You're not the first guy to be in this situation. And you definitely won't be the last. Terrific. Thanks again, Johnny. No problemo.
Takže jsme se dozvěděli o nějakém Angelusu, který je vlastně náš jakoby nepřítel a potřebuje ženského hostitele. A já mám takové tušení, že asi vím, kdo by to mohlo být a ten s námi bude i bojovat. Tak a ještě musíme pokecat tady. This is a bad deal, Jackie. A very bad deal. I've been talking to Vinny. Maybe we should lay low for a while. Let things settle down. That's smart thinking. And all of you should do that. But I'm ending this. Tonight. What the hell's that supposed to mean? It means I'm going by the old boardwalk up in Astoria. I have something there I need. What's this all about, boss? Just say the word. Me and the boys are ready to bust some fucking balls. These pricks got the nerve to come in here? No, Vinny. I put you guys at risk because of my thing. I'm not doing that again. I gotta do this on my own, all right? Jackie, come on, I can't... That's an order. Hear me? You got some balls, kid. Fellas, if I don't come back... None of that, Jackie. I'll see you when you get back. Got it? Takže jdeme na další misi a uvidíme, co nás tam bude čekat. Musíme tam nějaký místo, kam jsme chodili s naší Borkou. Tak a pojedem. Uvidíme, co nás tam bude čekat, vůbec nevím. A hlavně se chci naučit ovládat tu černou díru, protože jsme si ji minule koupili a já jsem nějak moc nepochopil, jak se ovládá. When we was kids, Jenny and I were broke, but she always found a way to have a good time. One time for my birthday, she snuck us into a roller rink. Some kid was having a party and it was so big, they didn't notice a little girl helping herself to some cake and some presents. All for me. Best birthday I ever had. She snuck us into movie theaters, con our way into bars, whatever. And whenever we got busted, she was just as good at getting us out as she was getting us in. She could con her way out of anything. But I should have known. Luck like that can't last forever. That asshole better have been telling the truth. Najdi cestu na karneval. Je, pojedeme na karneval. Hurá, ale já se ještě chci podívat tady, jestli náhodou tady něco nebude. Ne. OK. Tak uvidíme, co nás bude čekat na karnevalu. Tady já se tomu určitě vyhnu tady. Takže nemáme ani temnotu, ani žádné zbraně. Zatím. Welcome to Hellgate Field. Pěkně je to udělaný, líbí se mi to. V tom komiksovém stylu je to takhle... Ten venek pěkně udělaný. Jenny, já jsem tě viděl. Haló? Tamhle je. Hned jsem u tebe, jo? Se chci ještě tady okolo, i když já nechodíme moc rychle. Tak to se dá dělat, nevadí. Jaký hrad tady toto? Ty pavoučiny se mi vůbec nelíbí. Always knew how to hold your time, didn't you, Jenny? I'm coming for you, baby. Just hold on. Ano, jdeme si pro tebe, počkej, Alexe. Takhle, takhle. Jo, ok, už to umím opět. Ale slyším opice. Right on time. Come on, let's go even up the score. Hned se ti budu věnovat, ale já si nejdřív nakoupím nějaké talenty. Kolik to stojí? 1250. Tak to si budu šetřit, abych si to mohl koupit. Jo, zvýší velikost černé díry. OK, tak to si necháme. Teda na potom. Pá, to je pěkně, fakt se mi to tady líbí. Ale, náboje. Ty teď ale nepotřebujeme, protože
nemáme žádnou zbraň, což je docela škoda. Je tady ale na mě moc světla, což není dobré. Takže se tomu pokusíme nějak vyhnout. Hele, relika tady je takhle schovaná. Takže kam půjdeme? Koníčci. Jo, hned tam budu. Ticho. Tak tam fakt nemůžu. Můžu takhle? Jo. Ale tady někde byla tamhle ta relika. OK, tu potřebuju. Pěkně. Tady nepůjdeme. Tohle to si vezmu. A jdeme za Jenny, protože ona chce, aby jsme šli tam, tak tam půjdem. Sakra. Vem to. Kam šla tamhle, že jo? Hop. Aha, on to nepřeskočí. Dobře, nevadí. So, are you gonna win me a prize, Ratface? I just love that big blue bear. It's so grumpy. It reminds me of you. Jackie, are you okay? What's wrong? Come on, kid. I ain't got all day. You in or what? Can you win me that big blue one? Pretty please? Win me a prize and I'll tell you a secret. But don't get any ideas. Tak dobře, budeme střílet, aby jsme Jenny vyhráli tam toho modrého medvídka, co bychom pro ní neudělali taky, že jo? A jo, aha, já jsem myslel, že musíme střílet do těch mraků, sakra, kachny jedny pitomí. No, já ještě kdybych se trefil, bylo by to super. Jako, to je na čas, anebo na střely? Jo, je to na čas. Tak co, vůbec zasačit? Hey, that's not fair. I wanted the big blue one. Hey, you want a big prize, you gotta keep winning, toots. Step right up. Step right up. Everyone a winner. Win more to win bigger prizes. Jenny, I gotta go. Jenny, I... What's the matter, Jackie? You look a little distracted. Tak to se nám moc nepovedlo, Jenny, vyhrát toho medvídka, bohužel. Získali jsme jenom nějakou... Ticho. Já to tady rozstřílím, ještě než půjdu do akce. Ten chlap mluví nějak divně. Ou, co to je? Je to mrtvé? Jo, vlastně já musím... Jo, jasný. Já jsem myslel, že to je ten s tím štítem. Už to jsou nějaký rychlý, ne, tyhle sty. Wow. Moment, moment, já potřebuju... Tak, takhle to chci, OK? Já bych potřeboval zničit ty světla tady, protože ty mi tady dělají docela neplechu. Ale tam jsou další, tak. Myslíš? Umřeš, prosím. Zatím si tady vezmu srdce. Jsi ale hrdina, co? Takhle se schovávat za košem. Desert Eagle, nice. Pryč, pryč, pryč. Umřeš prosím muž? Ty on je docela rychlej, ale. Kde je to světlo? Tamhle? To nejde zničit, sakra. Takže já vezmu tento odpadkový koš. Ale to nám moc nepomohlo teda tohle.
Jo, já nemám náboje proto. Jo, já ti dám takovej granát. Ale pomohlo to. Takže, vezmu si tohleto, chytej. Ty, on se tomu vyhne, ale. Wow. Tak pojďte. Může vás nějak obejít, protože mě jako já nemám tady čas ani náladu na vás čekat. Jo, on jde za mnou, tak to je v pohodě. Nice. Vem to. Počkat, to nechci. Já chci tamto. Já chci tu druhou zbraň. Tak, to je lepší tohle. Pumpovací. Tak to si taky vezmu. Jo, aha. No tak pojď. Takhle na dálku tě aspoň můžu zabít. Můžu jako takhle nějak tady, tudy. Jo. Jsi tady schovaný, že? Jo, to je ta. Tak, super. Ty, on tady je světla všude, to je strašný. Ty umřeš prosím už? Super. Nejsem v srdce. Wow. Ty jo, ten mi docela dost ubral, ale. A tam ten pán je kde? Kde to tady svítí? Já to nemůžu najít. Já jsem fakt v tomhle tom strašnej, jo. Když mám něco takhle najít, tak... Tak když mám najít ty kde je ten zdroj světla, tak já to tady vždycky... Na to koukám a nemůžu to... Si toho všimnout. Já jsem to viděl, hele. Já mám ale... Tohle sto. Ty máš brokovnici, což pro tebe je docela nevýhoda, protože mě nemůžeš moc ubrat. Ježiš, další tamhle, jo. Tak pánové. Umřeš prosím už? Ty, ale fakt to vydrží o dost díl, takhle, když jsem si to vylepšil. Můžu se tě už chytnout? Ne. Já umřu, ne. Pojď to po něm, máš ještě se trefit. Chytej, nice. Ty jo, já myslím, že ho to... Asi opravdu umřu. Mám brokovnici. Už ho můžu chytnout? Ne? OK. A po tobě, super. Takže všude sebrat srdce. Tady by měl být další, jo, OK. Náboje, vem to. Tak, pecka. A já půjdu takhle hezky. Nemusím vůbec, tamhle, já už tam skoro budeme. Oh, auto, ne. Oh, chytejte pánové. Tohle a tohle, jdeme. Můžeš prosím už umřít, tak. Chytneš ho? Nechytneš asi, viď. Tak. Ale já po tobě hodím tohle sto, jo? Tuto... ceduli. A chytnu si tě a zabiju. A já jsem skoro bez nábojů, jak na to koukám, což určitě není pro mě moc výhodné. Ale já můžu zabít, OK. Ještě jeden tady by někde měl být. Jo, dva dokonce. Chytejte, pánové. On neumřel. Taky bych chtěl být tak silný jako on, že po něm hodím výbušnej bombu a on prostě to přežije. Můžu k tobě? Tak, super. Kalašnikov, jo. No, já nevím, ale on je docela dobrý, já už jsem ho měl jednou. Černá díra, OK, ale já potřebuji vidět, jak se používá.
Tak. Po tento part se s vámi rozloučím. Já myslím, že už by to mohlo stačit. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám tento part aspoň trošku líbil. Pokud ano, dejte mi palec, nějaký pěkný komentář. A budu se na vás těšit buď zde u Darkness 2, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj.